To, co se stalo na té pláži, ho změnilo. Měl svůj život. Už ho půl roku sledujeme. Viděla jsem už hodně podobných typů, ale tenhle je jiný. Zbyla mu jen pomsta. Myslíš, že máš šanci projít tým kurzem? Naučíme tě lovit velké ryby. Teď je z něj dokonalá zbraň. Před 6 týdny došlo v Rusku ke krádeži plutonia. Máme 8:40 hodin, rychle, čistě, bez stop. Jaký je úkol? Zlikvidovat cíl i příjemce. Americký zabiják. Premiéra zítra ve 22:35 na Nově.